No a Švédové pochopitelně nejsou spokojení s tím, že třetí nás, které byly lepší. Stojí momentálně 1-1, ale podívejte se na Kvapila, jak postupuje do toho pásma. Byl proklamal Ekmana Larssona, předávka Koukalovi. V poledě momentálně výraznější, mnohé víc než na začátku, ale pozor, rychle zpátky do kuchlapy, zastoupil do práce. Český ten štěhnej přijde. Informujú o 106.